dokázal tady opět získat nějaké body pro sebe. Tak nakonec ano, nakonec se mu podařilo tu chodnici zarazit do těho o něco rychleji, než světky zvládli zareagovat. Možná máme si dovolit opětovat přes silnice, opětovat tam jeden bod, za cenu toho, že zablokuje oponenta a bude schopen ho poškodit způsobem seknout po hlavě. Takže máme tu 10-5 pro Mavého. Světlý možná zvládl tu situaci něco lépe, než jeho konečná bod úplně nenasvědčuje. Ten bod, který tam ze spoda šel, nebyl dostatečně vysoko, je na rozhodčení mělo takovou sílu, protože přece jenom bylo to v situaci, kdy už Světlý ztrácel stabilitu. 10-6 pro Mavého, jeho 8 další kontakt, máme se teď se snažil dostat